jsme přijeli na Stellplatz u Sibylenbad. Měli jsme zarezervovaný teda jiný Stellplatz, ale ten byl 3 km od města, to jsem se špatně podíval do mapy, už jsme zaplatili i nějakou malou zálohu. Tak jsme našli jiný a ten vychází taky dobře finančně, takže jsme jeli sem a je to tady luxusní. Akorát tamhle přes ten kopec, jak jede to Morello, tak tam je vstup k těm lázním a hned se tam půjdeme podívat. Vypadá to tady moc pěkně, dneska je hlavně konečně pěkný počasí. Celou cestu bylo 19 stupňů, v Chebu bylo 20. Už si děláme kafíčko a vyrazíme. Over the coming days, let's cut to the chase. We're gonna beat this maze, let's go deeper. I wanna reach it all, taking a leap or fall. Krásné ráno. Dobré ráno. Jdeme do městečka Neu-Albern-Heibbenreuth. Docela složitý teda výraz pro naučení. A jdeme se podívat do městečka. Odpoledne tam mají být nějaký Blasenmusik. Jak se tomu říká? Dechový orchestry. 25 euro vstupný. Ale snad bylo hodně byl velký zájem v předprodeji, takže možná, že se tam nedostaneme, což nás teda hrozně mrzí, protože my jsme docela znalci od Vlachovky až po Dechovky, takže škoda, hold, půjdeme se zase vypařit do bazénu. Přestala jít kamera, tak musíme natáčet na telefon, takže jdeme do městečka. My breath away.
vystupuješ první. Víš, je to Motorik Park. Připláha, to je docela starost, viď? Já myslím, že to je pro děti, ono to je spíš pro fitnessáky, tyjo. Jo. Chtěl jsem skočit, ale dal bych si asi na hubičku. Až lepší jak bosu. To je jak na pedalboardu, ne? Jo. Tak to já nedám. A dáš. Jsi do středu. Já vím, ale pak musím tu druhou nohu. Kleknout si k tomu a pak do stoje. Dej tam koleno a pak si z toho stoupni. No? Já to chci dát najednou, jako víš, stoupnout si. Jako s kolenem to půjde, viď? To je jasný. Hlavně nesmím přepadnout dopředu. Hlavně se nesměj. Peču na to! Tady je taková recepce. Ta je teda stále zavřená, ale je tady telefonní číslo, na který jsem zavolal. Pán řekl, vyberte si místo, jaký chcete, pokud nemáte rezervaci. Tady je nahlašovací formulář, vyplňte ho a dejte ho do schránky. Nakonec přišel za náma a domluvili jsme se osobně. Je tu pár mapiček na cyklistiku, na turistiku a nějaký kulturní akce, které jsou v téhle chvíli zrovna v okolí. Jinak pochopitelně jsou tu záchody, pánský invalidi, tady teda je odpadky, papíry, flašky. A tady jsou dámy a to neoznačený je chemická výlevka na záchod. Štelplac má dohromady 36 míst označených s elektrikou a přípojkou vody. Každý ten spot má svůj odpad na šedou vodu. A pak jsou tady štelplaci, který nemají žádnou službu, pouze vlastně vydlaždicované místo, ani to není kolikrát jako posekaný, protože ten provoz tady není veliký. A těch je tady dalších určitě 20, možná víc. My jsme tady v květnu, stromky kvetou, ptáci křičí, zpívají, ale počasí úplně není zatím moc perfektní, prostě pod mrakem, občas vysvětne sluníčko, takže to je na tričko. A za chvilku si člověk bere mikinu, je pořád 13, 14, 15 stupňů, včera bylo teda 19, 20, ale to se přes noc změnilo, protože pršelo.
Tady je vidět, jak je to daleko od Chebu. Je vlastně se přejde hranice. A tady po té červené jsme přijeli až sem. Venkovního bazénku. No, ten už je studenější. Na plavání je dobré. Šéfová je jiný plavec než já. A to ovládá. Ale prd. Tak tady v těch termálech je to udělaný tak, že uvnitř jsou dva bazény. Jeden má... Kolik mají ty vnitřní bazény? 36? 36, 34. 34. Pak se jde. Pak je tam taková perličková nerezová vana. Tam je pár trysek a bublačka ze spoda. Pak je tady ten venkovní. Ten je tam, no 34 nemá. To je jako, ten bude mít okolo 32, 30, protože sem vlezeme. A tady ten má 28 a je to ten velký rozdíl, no. Nevím. Takže ten je jako taková předzvěst toho, že tadyhle v té kulatý budově, tam okolo je teplej chodník a ledovej chodník. V té teplý, nevím kolik je, 34 je v té teplý a v té venkovní 18, to je jako když vlezete do ledu. A to se střídá jako v blázinci, teplá, studená, teplá, studená. Takže jdeme si to zkusit, jestli jsme blázni, nebo to vydržíme. Vydržíme. Dáme. No už jsme tady třetí den, už to máme natrénovaný. To je jiná káva, ta je hodně horká. To pálí. To je na nohy. A tady je výřivka nerezová. Tady se víří. Jsou tady trysky, jo, to jsou trysky pěkný.
Krásné dobré ráno do nedělního dne. Tak jsem vytáhl konečně kolo jako cestovní gravelový, protože všechno bylo na horáku, furt bylo hnusně. A viděl jsem od lázní hraniční věži na pěkném kopečku, docela dobrý výšlap. A je tady krásně vidět do okolí. Hrad Starý Hrozňatov. Byl tu vězněn Starý Hrozňata. Krásná příhraniční cestička, vepředu je cheb, trošku vidět, je to ještě 13 km. A tady západní Čechy s pár vojenskýma útvarama za plotem. Tady směrem k Chebu je krásně udržovaný náhon vodní a tady je elektrárna, kde to padá. On tam je napsáno blbej pes, no. Je to pravda. Vše tady. Já jsem taky blbej, to si vidím. No, tady je elektrárna. Padá to do říčky, se to napojuje zpátky. Ta říčka, do které se vléval ten náhon, se jmenuje Odrava. A tamhle v dáli je vidět nádrž Jesenice, kde kempoval pan Háma s karavanem. A to je vedle města Cheb.
Na kole, tak já jsem vyrazila trošku se proběhnout. Ať máme taky každý splněnou nějakou aktivitu. Okolí je krásný, sluníčko nám svítí, takže úplně super. Tak čau, zase se ozvím. You're my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Tak to je areál lázní. Tam vzadu jsou odpočívárny saun. A tady se jde do hlavního vstupu. Teď nám tady dědeček s babičkou vylezli z výtahu. Ale my jdeme ještě po schodech a tam je recepce a tady parking a Einbahnstraße. Tady je vidět rozložení toho celého parku a tady je ten hafen pro mobilní vozy, růžová zahrada s těčítkama a tady termální lázně. Majitel obstarává ještě druhý kemp Placermíle. Ten je 2 kilometry za vesnicí, tady odsud 3 kilometry, ale do těch lázní je to dost daleko, takže my jsme využili tohoto kempíčku. A tady je zasedací pořádek pro jednotlivá auta. Dohromady teda 36 autáků, ale ještě nahoře jsou nějaký bez těch elektrik a bez vody možný. Místo vaření jsme si objednali něco k bufáči. Restaurace tady u Štelplacu. Lepší. My jsme projížděli úterý.
silnice, protože jsme jeli z Německa okolo Mariánských lázní. To bylo hrozný, lesama, hlubokýma. Takže jsme jeli rozbitýma okrskama, to nebyla ani trojka, to byla čtyřka, pětka. Chebský okres, ještě to bylo docela pěkně vyasfaltovaný a tam byla čára Karlovarský okres a bylo to hrozný. Takže jsme vyklepali všechno nádobí, co jsme měli, tak se vyklepalo, aby vědělo, že taky jelo s náma. No a jak jsme se měli, šéfová? No krásně jsme se měli. Co jsme dělali? Tak saunovali jsme se, mířili jsme se, ty jsi byl na kole, já jsem byla zaběhat. Dobrou večeři jsme měli na kole. Bublali jsme. Jo, super to bylo, počasí taky dobrý. Počasí bylo super. Tak, co jsi přál? Teď už jedeme na oběd domů. No, takže to bylo pěkný a asi jsme tam nebyli naposledy, bylo to příjemný. Štělplac, uklizený, pěkný to bylo. Hlavně cesta netrvá tak dlouho, tam na chvilku. No, tady to kratší s těma rozbitýma silnicema, je to necelých 100 km od nás. Ještě vezmeme přes Vary a nějakou po dálnici, tak to bylo 130. Ale protože nám před Čídem skončila dálniční nálepka a pojedeme až za dva týdny, tak jsme chtěli ušetřit, tak jsme ušetřili dálniční nálepku na dva týdny. Skrblíkové. A auto jsme omlátili za daleko víc. Takhle to chodí.